Mně se na tom líbilo to, že Michael Fassbender nemohl být oficiálně oznámen jako host Karlovarského festivalu, protože jeho hostem není, je hostem a doprovodem Vikander. Takže mě překvapilo, že tady je. Já jsem se to vlastně dozvěděl až v momentě, kdy vystupoval z toho auta jako její doprovod a strašně se mi to líbilo a miluju film Shame, mám ho strašně rád a jsem nadšený, že tady je. Co vás přivádí na Karlovarský festival? Tak mě přivádí film Úsvit, který máme v hlavní soutěži mezi 11 filmy společně s dalším českým filmem Citlivý člověk. Co pro vás znamená Karlovarský festival? Hodně moc, protože jsem tady 15. rok, jezdím sem od roku 2008 a vlastně jsem si tady prošel takovou cestou, kdy jsem začínal jako takový ten baťuškář, co chodil na 5 filmů denně, pak jsem psal nějaký recenze o filmech, pak jsem dělal film Bez doteku, který tady byl v té retrospektivě, až přes film Polednice, který byl zase v soutěži Na východ od západu, což je vlastně dnešní Proxima, až k tomu Úsvitu. Takže tím Úsvitem se tak zavírá celý ten kruh těch mých cest sem na festival. Na jaký ročník Karlovarského festivalu vzpomínáte nejraději? Já teda strašně rád vzpomínám na projekci ve velkém sále filmu Velká nádhera, který tehdy přijel uvést Paolo Sorrentino v roce 2013. Já mám jeho filmy strašně rád, takže to pro mě byl velký zážitek to vidět. Jaký film vás vždy zaručeně dojme? Jo, tak to je vlastně složitý, respektive jednoduchý, protože já mám rád spektrum různých žánrů. Vůbec to není tak, že bych koukal jenom na artovky nebo jenom na mainstream. Já jsem schopen prostě jeden den kouknout na Lynche a pak jít na Star Wars. Jo. Je mi to vlastně jako jedno. Takže jsem schopen se dojmout u toho, když umírá Harrison Ford prostě v nových Star Wars a pak jsem schopen se dojmout prostě u nějaký totální artovky. Je to jako opravdu individuální a záleží na tom, jak ten film je dobrý zrovna. Jaká je vaše vize za tímto filmem? Tak ten film vznikl samozřejmě z pera scenáristy Mira Šifry. On objevil knihu soudního lékařství z roku 36 profesora Františka Hájka a na základě případů v té knihy se rozhodl napsat film Úsvit. Mě to zaujalo tím, že je to dobový film, který ale zpracovává úplně současný témata a je to vlastně moderní dnešní film, který se jenom odehrává v nějakém dobovém kontextu. Překvapily vás ohlasy na tento film? Nepřekvapili, respektive byl jsem strašně zvědavý, jakým způsobem přijmou jedno z témat toho filmu, které je kontroverzní rozhodně pro nějakou část společnosti a baví mě sledovat ty reakce. Já si myslím, že ten film se vlastně docela líbí, respektive mám pocit, že ta reakce včera ve velkém sále byla krásná, ale zároveň to hodně lidí provokuje, hodně lidí to diskutuje a ptá se, proč zrovna tohle téma a je to pro ně hodně nový, tak z toho mám samozřejmě radost, jakákoliv diskuze je dobrá. Je pro vás rok 1937 něčím specifický? Pro mě je to velmi specifický rok, protože mi hodně připomíná dnešní dobu. Je to jenom chvilku do války, do druhé světové války a ty postavy žijí v takovém blahobytu na nějakém úplném píku té společnosti. Mají se strašně dobře, je tam krásná móda, je tam krásná architektura. Vlastně nemají žádný problémy a všechny externí konflikty jiných zemí se jich zatím vůbec netýkají. Já mám pocit, že je to strašně podobný dnešku, že se vlastně máme všichni strašně dobře, nic nás vůbec netrápí a je dost možný, že za pár let přijde taky taková nějaká tragédie, jako přišla po roce 37. Točíte raději filmy nebo seriály? Já si myslím, že se ta hranice strašně už spojila, že už vlastně ten rozdíl mezi filmem a sérií dneska moc není. Ty podmínky jsou vlastně fantastický i v seriálu, i ve filmovém světě. Dělat film je samozřejmě hezčí z toho důvodu, že si ho můžete víc připravit. Je to prostě taková intenzivnější, pečlivější práce, zatímco seriál má prostě vždycky více dílů. Ten tlak na ten výsledek a na ten čas, ve kterém se ten výsledek musí udít, je vlastně docela velký. V dnešní době těch streamovacích platform je strašně moc, všichni se konkurujou. My teda točíme pro všechny z nich, takže točíme hodně a ten tlak je velký. Takže u Úsvitu bylo krásný si moc 3 roky připravovat film, který pak několik dní točím a pak další rok stříhám. Takže v tomhle to bylo nádherné. Jaká je vaše nejoblíbenější příchuť lázeňských oplatek? Lískové oříšky.